Tohle dítě bude teda showman, který lidem padou teda showman, který bude lidi stavnou zvedat. Je to senzace, má sklon k muzice, nechce kaši, nechce dudlík, jenom zpívat chce, to je zázrak. Je to zázrak. Jednou kritici smeknou čepici před klukem, co stál se přes noc hvězdou stálicí, to je zázrak.